Jak by si zhodnotil dnešní zápas proti Bohemce? Tak bylo to bojovné utkání, to jsme věděli hned na začátku, že Bohemka bude nepříjemný soupeř a chtěli jsme určitě vyhrát, což se bohužel nepovedlo, ale aspoň ten bod, no. Je vzhledem k průběhu zápasu tedy remíza přijatelná? Myslím si, že vzhledem k tomu, jak se utkání vyvíjelo, tak nakonec ten bod je asi spravedlivý, i když měli jsme tam jako nějaký šance, náznaky ještě druhou půli, si myslím, že jsme si gol zasloužili, no, takže určitě škoda, no, chtěli jsme vyhrát. Příští týden hrajete v Plzni, potom máte doma Liberec, tedy to, co se musí stát, co musíte změnit, aby se to nějak otočilo? Tak změnit, já si myslím, že hrajeme dobře, ten herní projev je dobrý, akorát prostě neproměňujeme šance, to si myslím, že je ten největší náš problém. Určitě budeme chtít něco uhrát v Plzni, když víme, že to bude těžký, ale určitě tam nevedeme na výlet. Tabu, co se držíte ve spod, máte tedy obavy? Tak obavy nikdy, že to není příjemný hrát na dně, dole v tabulce a musíme se snažit do každého zápasu dát maximum, aby jsme prostě uspěli a pozbírali co nejlépe všechny body, co můžeme, a každý utkání teďka bude těžký, no.